Ahoj, tak já vás všechny moc vítám u dalšího dílu našeho podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka, jsem studentkou Lékařské fakulty v Plzni a budu vás dnešním podcastem provázet. Dneska je tu se mnou opět úžasný host a tím je instrumentářka, respektive tedy sálová sestřička Janča Filipová. Ahoj Jani. Ahoj Teresko. Já asi teda na úvod vysvětlím posluchačům, jak jsme se vůbec seznámili. Já jsem tě vlastně potkala na covidovém oddělení na interně. Už to je teda pár měsíců zpátky, někdy na přelomu únor-březen, kdy jsem tam nastupovala jako medička na výpomoc a byl to můj úplně první den, já jsem tam vlastně nikoho neznala, takže jsem se snažila se k někomu dostat a poprosit, jestli by mi něco neukázal, nevysvětlil. No a byl tam hrozný frmol na oddělení, nikdo se mi moc jako nevěnoval, takže od jedné sestřičky jsem byla tak jako, že teď nemá na mě čas, druhá sestřička mi řekla víceméně to stejný. A tak jsem si ještě odchytila tebe a říkala jsem si, ta vypadá mile i pod tím respirátorem. A ty se rozzářila úplně jako sluníčko a okamžitě jako jo, to je super, tak půjdeme tady k pacientům, budeme pomáhat s hygienama, to je perfektní. A byla si hrozně pozitivní už od samého začátku. A už vlastně tehdy mi to přišlo nějaký divný, jako že jsi vlastně jiná než ty ostatní sestřičky. Pak jsem se tě ptala, jak dlouho jsi na tomhle oddělení a z tebe vlastně vypadlo, že jsi sálová sestra. A začala si o svojí práci vyprávět a popisovat, jak to na sále chodí. A mě to strašně zaujalo a říkala jsem si, že když nám ten podcast vyjde a ten projekt se uskuteční, takže budeš určitě mezi prvními hosty, protože náš podcast se jmenuje Medicína srdcem a já si myslím, že ty jsi právě ta osoba, která tu medicínu srdcem dělá. Takže jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání. Já moc děkuji za pozvání. Tak teďka ti teda předám slovo já. Jak se stala vůbec sálovou sestřičkou? No, já jsem tu cestu vlastně ke své zdravotnické kariéře měla trošičku komplikovanější. Já střední školu mám zaměřenou na hotelnictví a turismus a potom jsem ještě nastoupila na pedagogickou fakultu na aprobaci psychologie s hudební výchovou, kdy v podstatě přes tu psychologii, asi bych řekla zkouška z biologie a podobně, tak nějakým způsobem mě to nasměrovalo. Zjistila jsem, že ta pedagogická fakulta nebude asi to pravý a vlastně jsem se dostala na vyšší odbornou školu zdravotní, kdy jsem si tak nějak řekla, že jako krev mi nevadí, tatínek byl lékař a mě od malička vlastně bavilo koukat na různé zdravotnické seriály a nebo prostě jsem si vždycky hrála jako na lékařku a podobně. No a nějak jsem se dostala k té vyšší odborné škole a v podstatě od prvního dne jsem jako věděla, že je to asi to pravý. A vlastně během praxí, když jsme chodili na různé oddělení, tak jsem se dostala na praxi na operačním sále a strašně mě to nadchlo, takže už vlastně během školy jsem měla zažádáno o místo a doufala jsem, že to vyjde, no a vyšlo to naštěstí. A teďka pracuješ teda na chirurgických sálech v Plzni? Ano, pracuji na Lochotíně, na centrálních operačních sálech, ale jakoby prioritně jsem na všeobecné chirurgii, ale o službách vlastně chodíme případně pomáhat na neurochirurgický nebo na ortopedický sály, občas i na plastiku. Takže dá se říct, že tvůj sen pracovat ve zdravotnictví už pramenil někdy od malička, že jsi to v sobě cítila? Takhle, asi jsem to někde jako cítila, ale neuvědomovala jsem si to, nebo jakoby dřív mě to nikdy nenapadlo, že bych vlastně šla na zdrávku a vzniklo to v podstatě náhodou, ale spíš možná to byl nějaký takový osud, že mě to zaválo přesně jako tam, kde jsem asi měla být, no. Jak takový studium sálové sestry probíhá? Ono v podstatě na sálovou sestřičku není žádný specifický studium. Ve většině případů je to tak, že k nám sestřičky buď přijdou rovnou po škole, což určitým způsobem je ta lepší varianta, protože vlastně my si sestřičku zaučíme absolutně od začátku. Ta práce na sále je tak jako specifická, že vlastně jakákoliv sestřička, která k nám přijde, musí teda mít vyšší vzdělání, buď vyšší odbornou školu nebo bakaláře, tak nám vlastně nastoupí a má roční adaptační proces, kdy se učí a vůbec na to, aby mohla jít jakoby do služeb, protože potom ve službách musí být schopná samostatně pracovat, rozhodnout určitý věci a podobně. Potom ještě to studium pro sálové sestry
obsahuje atestaci, vlastně, kdy ta sestřička je potom poslaná na specializační studium v perioperační péči, což zrovna teďko teda dělám já. Je to studium přibližně na 1,5 roku. Nám se to teda prodloužilo kvůli covidu, ale je to perioperační studium, kdy ta sestřička studuje veškerý chirurgický obory, musí znát veškerou operativu toho daného oboru a potom skládá praktickou a teoretickou zkoušku, díky který získá atestaci a je potom teda schopná vlastně pracovat na jakýmkoliv operačním sále. Když by třeba tu atestaci si nechtěla udělat, mohla by pracovat taky dál? Může pracovat dál, ale já třeba jsem tu atestaci chtěla studovat už mnohem jako dřív než teďko. Já vlastně na sále dohromady s nějakou přestávkou pracuju 9. rokem. A chtěla jsem na atestaci mnohem dřív, ale vlastně je tam určitý takový jako pořadník, nebo musí si tě vrchní sestřička vybrat, že jakoby tě chce poslat na atestaci. A co tebe nejvíc na tvojí práci baví? Mě baví ta různorodost. Zatím ještě jsem nedošla k tomu, že by moje práce byla stereotypní, což je neskutečná výhoda, že člověk tak rychle jako nevyhoří. Neříkám, že nemáme takový stereotypnější třeba dny, ale ve většině případů v podstatě každý den je úplně jiný. A prostě všeobecná chirurgie zahrnuje i docela dost adrenalinu, protože vlastně k nám jezdí operační výkony, které jedou rovnou přes emergency nebo vlastně někdy ani nejedou přes emergency, takže akutní vlastně operativa a je to strašně zajímavá práce, no. A co teda tvoje práce obnáší? Protože já vím, že na těch sálech jsou i nějaký ty obíhací sestřičky, pak právě instrumentářky, tak ty se střídáš s tou obíhací, nebo jak to máte? Tak my jsme všechny instrumentářky, akorát vlastně se střídáme ne s nějakým vyloženě jakoby pravidelným režimem, ale střídáme se v té pozici té obíhající sestřičky a té sestřičky, která je takzvaně jakoby umytá, která přímo asistuje vlastně při operacích. Musíme být schopní jak asistovat při operaci, to znamená přímo jakoby ve sterilním prostředí asistovat lékařům, ale zároveň zajistit i veškerý chod kolem těch operací. Takže přivést různé přístroje, pokud prostě se ten průběh té operace nějakým způsobem zvrtne, tak vlastně dodat další nástroje, obtelefonovat prostě třeba konzília nebo další asistenci a podobně. Takže je to v podstatě každý den jiný, no. A kdo je teda součástí potom celého operačního týmu? Tak celý operační tým, vlastně co se týká nás instrumentářek, tak jsme 2 instrumentářky, právě jedna ta obíhající, jedna umytá, potom je to sanitář, z chirurgů je to vždycky operatér první a nebo někdy i druhá asistence a potom vlastně tým anesteziologie, což obnáší lékaře a sestřičku. Můžou si tě někdy zavolat z nemocnice, třeba když máš příslužbu, že okamžitě urgentně musíš přijet? Může se to stát, my máme takzvané pohotovosti, kdy vlastně ten den jakoby odpoledne a celou noc jsme na telefonu a v případě, že by se rozjelo víc operačních sálů, než co je vlastně personálu momentálně jakoby na službě, tak je možný, že nás prostě zavolají. Mám dojem, že asi do 4:15 se musíme jakoby dostavit do nemocnice, takže ten den musíme být opravdu na telefonu, musíme být poblíž, aby jsme byli schopni prostě přijet. Stalo se ti to někdy? Stalo se mi to jenom jednou, ale není to úplně tak častý, ale jako jednou se mi to stalo, kdy vlastně jsem jela v noci na sál, ale většinou to je spíš na takovou jakoby překlenovací dobu, než třeba ten další sál jakoby skončí a potom zase jedeme domů. A musíš si dopředu nastudovat průběh operace, nebo třeba před nějakou složitější operací, jestli se musíš poradit s lékařem? Záleží na tom, co je za výkon. Jsou operace, které vlastně jsou standardní, takže se podle toho jakoby postupuje, nebývají tam většinou moc velké změny, ale potom samozřejmě jsou výkony, pokud už se třeba jedná jakoby o opakovanou operaci, tak tam můžou být určitý změny a samozřejmě pokud se jedná o výkon, který třeba se nedělá tak často, tak většinou voláme před operací lékaře nebo čekáme, až třeba přijde a domlouváme se s ním vlastně za chodu, co vlastně budeme potřebovat. Jinak my teda máme jako na sesterně, máme vypracovaný takový
v podstatě jakoby pomocné desky na každou operaci. Samozřejmě některé věci se neustále inovujou, takže buď si to předáváme nebo mezi sebou, anebo hlavně každá vlastně sestřička, která nastoupí, tak si píše sama svůj takovej sešit, kde vlastně si píše poznatky, ze kterých potom může čerpat třeba o službách, když se nemá koho zeptat. Takže ty si potom připravíš před operací ten sterilní stolek, to máš nějaký sety už přímo teda na tu konkrétní operaci? My máme na některé operace, máme už jakoby dopředu složený kontejnery s nástrojema, máme na veškeré operace břicha, tak máme třeba určitý kontejner, potom jakmile bychom věděli, že budeme třeba operovat cévy, tak máme zase kontejner, kde je přibližně, až bych řekla, možná kolem 150 nástrojů, včetně prostě cévních svorek a podobně, tak to je na takový větší operace, ale těch kontejnerů máme několik, v podstatě na každou operaci trošku jiný složení těch nástrojů, plus teda potom třeba rouškovací sety, kde taky máme už složený dopředu věci, které bychom měli jakoby potřebovat. Ale jak říkám, většinou každá ta operace je trošičku jiná, takže se domlouváme dopředu, co třeba na to... Ano, a přizpůsobujeme to vlastně jakoby té situaci. A je pravda potom, že teda musíš počítat každou jehlu, každý peán, jestli všechno sedí. Ano, jo, pořád počítáme, jak nástroje musíme si spočítat před operací i po operaci, roušky zrovna tak, taky před operací a po operaci, protože vlastně je to jedna z našich takových nejdůležitějších, tam jakoby jeden z nejdůležitějších úkolů, že jo, protože za to zodpovídáme. A někdy opravdu teda je jako důležitý to spočítat, protože když potom třeba akutní krvácení, tak ty roušky opravdu se v tom břiše neskutečně jako lehce ztratí. Takže je to opravdu důležitý a ve většině případů, nebo vím, že většina mých kolegyň to dělá, že prostě dokud nám nesouhlasí věci, tak operatérovi nepodáme steh vlastně na zavření břicha. Máš nějakou oblíbenou operaci? Moje oblíbená taková, nebo jedna z těch pozitivnějších operací je transplantace ledviny, protože my vlastně jakoby, jsme centrum pro transplantaci ledviny, takže ta se mně nejvíc asi líbí, protože jakmile vlastně vezmeme ten zmrzlý orgán od dárce a operatér si ho jako opracuje a potom ho prostě dáváme tomu příjemci, tak jakmile našijou cévy a ta ledvinka začne růžovět, tak to je takovej hezký okamžik, kdy mám jako pocit, že děláme něco opravdu takového hezkého. Samozřejmě pak vždycky záleží na tom, jestli se ta ledvinka ujme a jestli bude pracovat, ale v tu chvilku to je takový můj oblíbený okamžik, kdy koukám a říkám, už zase růžový. Já bych fakt přála všem posluchačům vidět, jak se u toho hezky směješ, jak to úplně tě to baví, je to na tobě hrozně vidět. Ale máš zase nějakou fakt neoblíbenou operaci, na kterou se fakt netěšíš? No, nemám moc ráda amputace. Amputace jsou takový nepříjemný, nevím, ne přímo jakoby ta operace jako taková, ale jakmile podávám amputační nůž, tak se odkláním, protože nějak mi prostě vadí potom ta uřízlá končetina, ten pohled na ní. Takže to většinou se snažím nekoukat, pokud to jde. Ale jinak nemůžu říct, že bych měla nějakou vyloženě operaci, kterou nemám ráda. Je teda pravda, že třeba i Leus jako ve 3 ráno, kdy vím, že tam prostě budeme stát docela dlouhou dobu, tak to není příjemný, ale nemůžu říct, že by mě něco vyloženě vadilo. Máš nějakou vtipnou nebo zajímavou příhodu ze sálu? No tak těch vtipných zajímavých příhod je samozřejmě dost, některý asi nejsou úplně takhle na zveřejnění, ale jo, tím, že v podstatě jako pacient spí, tak kolikrát my na sále máme takovou, že jo, trošičku jinou atmosféru, než třeba na oddělení, kde vlastně člověk musí určitým způsobem pořád zachovávat tu svoji roli. Ale spíš jako buď to, když se pacienti budí z narkózy, jo, tak co nám třeba povídají, nebo naopak různý třeba vtipný tetování, co tak jako vidíme, když prostě pacient je nahatej na sále a tak, nebo když nám prostě odpadávají medici. Hlavně, když nám drží háky na strumy, tak to většinou jako už dopředu se jich ptáme, jestli snídali a podobně. Ale jo, jako samozřejmě máme dny, které jsou veselější a taky záleží hrozně jako na skupině, kdo tam zrovna je. Stalo se tobě, že jsi odpadla na sále?
Jo, taky se mi stalo, neodpadla jsem teda přímo, že by mě sbírali ze země, ale už jsem cítila, že jako mi není úplně dobře a nejdřív jsem si nechala za sebe dát židli, pak jsem myslela, že to rozdejchám, ale nakonec se mi nepodařilo, ale to teda bylo o noční, kdy asi prostě jsem byla už unavená a ta operace trvala dlouho. Takže jsem se tak jako ladně odpotácela prostě ke zdi, tam jsem si lehla a mezi tím kolegyně teda se umyla místo mě. Takže jako někdy se to stane, protože taky samozřejmě stojíme u toho stolku někdy dlouho a je to náročné. Takže, ale většinou stihneme říct včas. Asi stojíš taky při operacích, že bys byla přímo součástí té operace a měla ruce v pacientovi? Někdy jo, je to takový, že většinou samozřejmě se snažím hlídat si ten svůj stoleček, abych byla k dispozici, ale samozřejmě někdy, když je prostě málo rukou, tak samozřejmě podržím hák nebo pustím peán nebo pomůžu někde něco stříhnout, koagulaci prostě používáme jakoby dohromady, kdy se snažím koagulovat s lékařema a prostě podrž, podej a podobně, jo, ale ve většině případů to většinou zvládne operatér s asistencí. Já jsem si právě vždycky představovala instrumentářky jako takový ty sestřičky, co jenom podávají jako ten operatér si řekne podej mi tohle a ona to podá. Ale to je teda asi nějaký omyl. No, asi to tak úplně není. Samozřejmě jsou situace, kdy lékař nám musí říct, co vlastně jakoby chce, protože kolikrát samozřejmě do té rány my moc nevidíme. Takže je to někdy s výhodou, ale samozřejmě každá instrumentářka by měla sledovat průběh té operace za nějakou dobu, už taky člověk jako nakouká, co tak vlastně ten lékař dělá a tím pádem správná instrumentářka by asi měla být do určitý míry schopná podávat nástroje i bez výzvy vlastně operatéra, což někdy samozřejmě se daří, někdy se to nedaří, ale rozhodně to není práce jenom o podávání nástrojů, vlastně zajišťujeme jakoby kompletní péči o pacienta před výkonem i po výkonu, vlastně zajištění provozu celých jako operačních sálů, kontrolujeme, že jo, aby jsme měli vždycky dost materiálu, sterilního materiálu, zodpovídáme za průběh té operace, vlastně za sterilitu, což občas to asi každý medic to zná, když potom instrumentářka je trošičku hysterická ohledně svýho stolečku, aby se jí nikdo ničeho nedotkl. Přesně, takhle si to vždycky pamatuju já, když jdu na sál, tak instrumentářka nám vždycky říká, běžte dál od toho stolečku a my jsme fakt třeba metr nebo 2 metry od stolečku. Já už si říkám, kam mám jako jít? Vždyť jsem daleko. To je přesně ta situace, že my už jak jsme na to zvyklí se na tom sále pohybovat, tak vlastně potom člověk, který na to zvyklý není, tak se mu lehce prostě stane, že se někde štrejchne, ani si to neuvědomí. A my potom, když se musíme soustředit na operaci a zároveň ještě vlastně hlídat jakoby to okolí, tak je to někdy stresující a samozřejmě jde to říct příjemnějším způsobem. Někdy samozřejmě, když to řekneme 5krát a stále nevidíme dostatečný odstup, tak je to trošičku frustrující, protože zodpovídáme za tu sterilitu a samozřejmě člověk, pacient, který leží na sále a má už tak jakoby svých problémů dost, tak mu nechceme ten pooperační vlastně stav zkomplikovat nějakou infekcí. Takže není to jenom tak, že my bychom chtěli s prominutím jako prudit prostě okolí, ale vlastně je to naše priorita, aby vlastně ten pacient byl chráněn. Umíš zašít operační ránu? Takhle, pár stehů jsem v životě jakoby udělala, neříkám, že přímo umím šít, je to hlavně o cviku. Myslela jsem si, že když to mám tak hodně nakoukaný, že bych zašila s přehledem. Samozřejmě potom, když člověk ty nástroje drží v ruce, tak je to trošku něco jiného. Ale jako základní prostě stehy, tak jako ty umím, no. To je hezký. A ty jsi taky vlastně, už jsem to na začátku říkala, že jsi nastoupila na covid. Bylo to čistě z dobrovolné iniciativy tvojí, nebo tak já jsem byla pomáhat 2krát, já jsem byla pomáhat na podzim, to bylo takový, že jsem asi cítila určitou povinnost, že jako jsem jedna z mladších v kolektivu, takže prostě bych měla jít vypomáhat, protože vlastně náš operační program byl pozastavený, takže v podstatě na sále nás jako tolika nebyla potřeba. Takže jsem byla poslaná na Bory vypomáhat na covidové oddělení, ale v podstatě po pár službách jsem sama onemocněla covidem, takže jsem 3 týdny potom vlastně byla doma. A potom se situace začala zlepšovat, takže nás poslali zpátky jako na naše pracoviště.
Ale potom na jaře, kde jsme se potkali spolu, tak vlastně jsem byla poslaná po druhý, to už úplně jakoby tak dobrovolný nebylo, ale vzhledem k té situaci tak asi nebylo moc jakoby na výběr. A to byl teda hodně pro mě velký jakoby výstup z mý komfortní zóny. Pracovně neskutečná zkušenost, ale těšila jsem se zpátky na sál. No. Jako utvrdilo mě to jenom v tom, že to, co dělám, je opravdu to, co chci dělat. A tam si plnila roli klasické, praktické všeobecné sestry? Nebo ano, já jsem vlastně tam byla jakoby vždycky vypomáhající sestřička ke kmenové sestřičce, která vlastně se starala o papíry a podobně, protože my vlastně ze sálů s dokumentací pacienta do styku téměř nepřijdeme, ani co se týče práce ve Vinmedicalku. Takže jsem většinou byla jakoby k ruce k sestřičce, která tam byla kmenová, ale vlastně tím, že mám vyšší vzdělání, tak jsem plnila funkci všeobecné sestry a akorát pod dohledem jakoby té kmenové sestřičky, která mě říkala, co třeba mám jít udělat nebo podobně. Co teda všechno tvé práce obnášela? Dostala ses třeba i k odběru krve? Jo, to jsem se dostala, samozřejmě jsem se to musela znova naučit, protože odběr krve nebo jakoby zavádění kanily nebo výměna kanily, tak tomu já se na sále vůbec nedostanu, takže jsem musela trošku oprášit znalosti ze školy. Samozřejmě pacienti na tom covidáriu zrovna 2krát jako krásný žíly neměli, takže prostě někdy jsem to radši přenechala sestřičkám, který s tím mají zkušenosti, protože mě prostě bylo líto jakoby něco si tam dokazovat a napichovat lidem žíly, ačkoliv prostě jsem v tom neměla takovou praxi. Ale vlastně jsem jako plnila povinnosti sestřičky jako každá jiná tam, no. Zároveň jsme se snažili jakoby pomáhat prostě sanitářskou práci, tam člověk měl takových více rolí, no, protože nebyly povolené návštěvy, pacienti tam byli prostě sami, že jo, my všichni v Tajveku, muselo to pro ně být asi docela depresivní, takže jsme plnili funkci jak prostě zdravotnického personálu, tak v podstatě takovou psychologickou podporu, rodinu. Jo, někdy musím říct, že toho bylo prostě nad hlavu, no. To já musím teda opravdu potvrdit, že vždycky, když jsem přišla na oddělení, tak ty jsi byla jedna z mála, která, i když oddělení bylo skoro vzhůru nohama, úplně jiný pacienti, točilo se to tam každý den, tak ty jsi byla neskutečně pozitivní. Vždycky jsi si nosila tu svoji kytičku namalovanou na Tajveku. Aby mě pacienti trošku rozpoznali aspoň. A opravdu ta složka psychologická tam hrála obrovskou roli. Já bych se ale chtěla zeptat, co to přineslo tobě, co se týče té psychiky. Co se týče psychiky, já jsem se asi snažila v tu chvíli, kdy jsem měla vždycky službu, tak jsem si prostě představovala, jak by bylo mě, kdybych tam ležela já, nebo kdyby to byl někdo z mých blízkých. Takže já jsem se snažila být prostě taková sestra, kterou já sama bych chtěla u svýho lůžka. Já samozřejmě jsem chápala, že jako v tom provozu, který tam je, tak jako nebylo na to úplně čas, ale ono je to asi o určitých prioritách, jakože jsou věci, které prostě můžou počkat. A když vidím, že pacient je prostě psychicky na tom špatně, tak se snažím nějakým způsobem ho trošičku podpořit. Myslím si, že tam docela jako jsem splnila to, co jsem měla, ale trošičku jsem to odnesla já potom psychicky. Ale to je možná tím, že vlastně na sále s pacientem v podstatě moc jakoby do kontaktu nepřijdu, takže nemám prostor vlastně si s ním vytvořit nějaký vztah. Na té covidárně to samozřejmě bylo takový, že tam ten prostor na to vytvořit si vztah a vidět vlastně, jak ten stav toho pacienta se vyvíjí, byl a musím teda říct, že mě to jakoby psychicky vyčerpalo opravdu, že byla nutná, byla mnohem víc jakoby nutná, potom taková ta následná taky odpočinková fáze jako pro mě, jako v mém volném čase, víc než třeba na sále. Co ti potom pomáhalo během toho covidu? Jak jsi ventilovala? Právě, jak toho moc jakoby nešlo, normálně asi bych podnikala spousta věcí, ale tím, že byl covid, tak vlastně všichni ty možnosti měli omezený. Mě teda nejvíc během covidu pomáhalo, já moc ráda jezdím na Šumavu, takže jsem jezdila pořád jako do přírody. Buď jsem prostě jela ráno sama vlakem a procházela jsem se po nějakých jako místech, který mám ráda. Jenom tak se vyvětrat, vyčistit hlavu a nabrat prostě nový síly. Takže to byl asi takový největší ventil. A potom teda musím říct, že jako hodně mi pomohla rodina, protože jsem
měla takovou tu zpětnou vazbu a měla jsem podporu. Už jenom to, když mi mezi službama třeba naši přivezli jako v oběd a nemusela jsem se o tuto starat, tak byla velká pomoc. No. Takže za to jim moc děkuju. Já se chci ještě vrátit k té negativní situaci a to sice, jak jsi vnímala smrt pacienta, protože předpokládám, že na sále se s tím úplně tolik nesetkáš, je to docela ojedinělý. Na sále v podstatě smrt nejčastěji, co asi se s tím setkáme, je právě v případě jakoby odběru orgánů, kdy ale to už mám tak nastavený, že vlastně orgány pomůžeme dalším pacientům, takže se snažím si to nějak nepřipouštět, ačkoliv vždycky, když pacienta odpojujeme, tak si říkám sama pro sebe takovou možná nějakou jakoby formulku, kdy jakoby pro tu dušičku prostě ji propouštíme a podobně. Ale na covidu tam to byla teda velká zkušenost, co se týče té smrti. Bylo to dost frustrující, no. Pro mě to hodně jakoby zasahovalo. Já si do dneška pamatuju spousta men těch lidí, kteří prostě zemřeli. Vím, že asi by to člověk měl brát víc profesionálně, ale zase zároveň si říkám, že určitá lidskost by v nás měla zůstat, aby jsme byli prostě lepší zdravotníci, no. Takže já doufám, že už se nebudu muset s tím dál jako setkávat, no. Myslíš si, že tě to poznamenalo i do budoucna, že třeba teďka zpětně trpíš nějakýma úzkostma nebo často jako přemýšlíš nad tou minulostí? Vlastně jako ty vzpomínky ještě pořád se mi teda rozhodně nerozplynuly, asi zůstanou navždycky. Ale tím, že teďko jsem z covidárny už jako 2. měsíc, takže už je to teda jako mnohem lepší, ale spíš během té doby, kdy jsem tam byla, tak jako opravdu jsem na sobě cítila, že určitý úzkosti jako by jsem pocitovala, ale myslím si, že každý, kdo na tom covidovém oddělení vypomáhal, s tím si se tam setkala i ty sama, tak vlastně jak je člověk v cizím prostředí, cizí kolektiv, pro mě to třeba byla úplně prostě jiná práce, než dělám normálně, tak bylo to prostě náročné a samozřejmě byly služby, které byly lepší, prostě vždycky strašně záleží na tom kolektivu, který tam zrovna v tu chvíli je. Ale to si poznala sama. Jasně. Ale já, když jsem se dívala potom na tvůj Facebook, na tvoje fotky, tak mi přišlo, že jsi neskutečně aktivní. Jako různý ty dovolený a sporty, tyjo. Já se snažím takhle, jakmile prostě mám vždycky nějaký volno, tak se snažím podnikat zábavné věci a takový, abych právě měla ten ventil z té práce, protože co si budeme povídat, ačkoliv prostě svoji práci mám hrozně ráda, tak jsme tam vystavený určitýmu tlaku. Takže se snažím vždycky takhle se jakoby odreagovat, no. A moje odreagování je hlavně jako v přírodě a v zimě i v létě, tak mám ráda různé sporty, co se týče prken, prostě snowboardy a surfy, kitesurfy a podobně. Takže to si hodně užívám a hlavně taky čas jako s přáteli, no. Musím taky říct, že teda jako kamarádi mi taky hodně pomohli během té covidárny, ačkoliv já jsem měla takový spíš antisocial jako období, že jsem se vlastně ani s nikým moc nechtěla vídat, ale neskutečně mi pomohlo, když mi kamarádi napsali, Jani, myslíme na tebe a až budeš prostě se na to cítit, tak se nám ozvi. Takže to jsem teda moc za to jako taky vděčná, no. A myslíš, že to antisocial období bylo z toho důvodu, že jsi znova nechtěla se vracet do těch negativních myšlenek, vracet se těm situacím? Já jsem vlastně asi tím jakoby nechtěla svý okolí moc jako zatěžovat, nebo nechtěla jsem jim vlastně vyprávět ty věci, co tam zažíváme a víš, že občas to bylo jako takový docela nepříjemný. Takže jsem s tím vlastně nikoho asi nechtěla moc jako obtěžovat a zároveň i jsem měla teda dny, kdy jsem ani nebyla moc schopná o tom mluvit. A spíš jsem měla takový to, že jsem zvládala jenom takový ty základní věci, no. Z práce domů, odpočnout si a druhý den do práce. Jo, a neměla jsem asi moc energii jako na to ještě to někomu prostě znova jakoby převyprávět, co se třeba dělo. Takže jsem si tak nějak šetřila tu energii jakoby pro sebe. Hlavně samozřejmě přes den na tom oddělení jsem se snažila aspoň s těma pacientama taky trošičku komunikovat a ono potom člověk samozřejmě se tím unaví. Takže jsem byla spíš asi taková vypovídaná už jako tam, no. Ale zvládla si to krásně. Jsi zpátky na svém oddělení. Jo, konečně. Jo, určitě. Mě úplně líto, že to budu muset už ukončit, ale mám pro tebe ještě poslední otázku na závěr, jestli by si chtěla vzkázat něco o našim posluchačům. Medikům nebo studentům, kteří třeba chtějí dělat instrumentářky a tak.
Takhle, asi sestřičkám, který baví chirurgie nebo které by rádi měli takovou zajímavou práci, tak rozhodně instrumentářka je nádherná práce, takže bych jim doporučila třeba v rámci praxe jít se na sály podívat a vlastně zjistit si třeba o té práci víc, protože potřebujeme mladé sestřičky a jak já říkám, je to opravdu krásná různorodá práce. No a potom medikům, jak jsem už říkala i předtím tobě, že vás obdivuju, protože to množství učení, to je neuvěřitelný, ale asi hlavně komukoliv, kdo vlastně dělá ve zdravotnictví, tak bych asi jako spíš ráda řekla, ať si prostě všichni zachováme určitou pokoru, protože ta si myslím, že je stěžejní a jenom ta z nás jakoby dělá dobrý pracovníky, no, protože bez té pokory to prostě nemá cenu, no. To je úplně krásný. Já jsem z toho dojata. Jo, já to vidím. Tak jo, Jani, já tě moc děkuju za krásný rozhovor. Přeju ti, ať tě práce baví. A ti pořád přináší radost, ať už nemusíš nikdy na covid nebo kamkoliv jinam. Jo. A přeji taky krásný den našim posluchačům. Pokud chcete, tak nám můžete jakékoliv dotazy, připomínky nebo klidně i tipy na další hosty posílat na e-mail, který najdete buď v popisku pod videem nebo pod podcastem medicínasrdcem@lfpp.cuny.cz a budu se na vás těšit opět za 14 dní, tak ahoj. Já moc děkuji za pozvání a tobě, Teresko, taky přeju jenom to nejlepší ve studiu, ať tě to Děkuju. baví a hodně úspěchů. Děkuju. Měj se, ahoj. Ahoj.